takhle, já vždycky, když jsem viděla takové ty samolepky, dítě v autě, vezeme Janičku, nebo Lojzíček tady sedí, nebo takové ty prostě, tak jsem si říkala, je to jako, že my všichni ostatní máme jet, že všichni ostatní mají jet opatrně, jako že jedou děti. Ne, to znamená, že to auto řídí prostě člověk na pokraji nervového zhroucení, který má absolutně roztříštěnou pozornost. Jednou rukou prostě se snaží řadit a podávat dudlík zároveň. Druhou rukou, ano, samozřejmě neměl by a nemá, ale pouští nějaké, když jde malý bobr spát nebo něco. Pak to ještě musí zpívat. Tohle znamená řízení s malým dítětem.